Takže dobrý den, dámy a pánové, vítám dnešního videa. Dneska se opět podíváme na hru Fallout 3. Díle jsme teda skončili tady nahoře, kde jsme vlastně namontovali jsme ten satelit na tady to vlastně tu rozhlednu. No a dneska budeme teda pokračovat tak, kde jsme minule skončili, takže vrátíme se zpátky a položíme fast travel. Cestujeme teda zpátky za tím žlutým psem teda. Protože všichni tady ještě žijou. Jdeme si teda pokecat se žlutým psem. Looks like the good fight has gained a new ally. Hey, all right! The hero of the wasteland returns. Díky, žlutý pse. Hey, you're the one that deserves all the thanks. You struck a major... Now, GNR can be heard clear across the capital wasteland again. That'll give Eden and those muties something. Before I get back to my calling, I bet you want to hear about your dad. Prosím. Whoa now, dry your eyes. A promise is a promise, and I will provide. When your dad passed through here, he and I talked for a good long time. He's a real stand-up kind of guy. He mentioned some scientific mumbo-jumbo which didn't make sense to me, and mentioned something called Project Purity. He also said something about going to visit a Dr. Lee in Rivet City. Then he left in a hurry. Rivet City, kde to je? You've never heard of Rivet City? Wow. Just wow. Well, a whole bunch of people got together and turned a beached aircraft carrier into a town. Pretty cool, huh? Just follow the river south from here. There's no way you can miss it. Takže to bychom měli. Dokončili jsme teda quest Radio Galaxy News a žlutý pes nám teda řekl, že náš otec šel za doktorkou Leoho do River City, které když se kouknete na mapu, tak je až tady dole. No, tím pádem, co my uděláme, je, že cestujeme tady k obchoďáku. Ne, to musíme vlez ven vlastně. Takže vlezem ven a cestujeme k obchoďáku. A odsud se dáme se odsud přímo do River City. Prostě takhle tou čárou. Budeme se snažit vyhýbat co nejvíc nepřátelům. Je nějaký nepřítel. Zkusíme jezdit. Tak, to bychom měli. Those monsters, they're gonna get me. Nějaký kluk. Those things, they keep coming. They scare me. You look stronger than all the other grown-ups. Can you protect me? Si tě mám pomoct, musím říct víc. Those big things, they're all over Great Itch, and they killed everyone. Please, mister, please find my pop. Dobrá, půjdu se podívat. You will? Really? Thanks a whole... My house is the one closest to the huge sign and the old diner. Please, find my papa and make him come back. Máš mi ještě nějak pomoci? Nope. Máš se někam schovat? Well, there is the personal shelter next to the... Papa always said to stay away from it. But I'll head over there and wait inside. Vypadá to je nám teda... Jo, přibyl nám nový vedlejší úkol. A to je vlastně tady kousek Graviči. Sakra. Naší nájezdník.
díla, ale padají celkem rychle. Máme si quick save, pěkně. Zde nemůžeme chodit, takže si musíme opravit zbraně. Měli bychom ještě, než odcestujeme, zajít do Megatuny, poprodávat ty zbytečné věci. Prostě ale tady odemkneme cestovní bod. Ale Coca-Cola. Asi dala nám, že Well, look něco at prodat. this. We got us a wanderer all the way out here, but tain't none of my beeswax what you're doing. Pojďme obchodovat. You always need bullets. Take Tak, vypadá, že nic moc nemá. Nějaké jídlo jenom. Takže jí prodáme jenom pár věcí. Takhle. Tak. Všechno a tím pádem jsme si odemkli bod, tak se vrátíme zpátky do Megatony. Prodáme tam ty věci. Já myslím, že pro tentokrát to udělám asi naposled a pak už to budu dělat za kamerou vždycky. Takže pokud někdy budu začínat v Megatoně, tak se nedivte. Tady je zamknuto, takže rozpijeme si, počkáme 12 hodin. To je nějaké světlo strašně. Well, how are those hot little potatoes? Ne, stihl jsem to ještě. Nebyl čas. A ukaž mi, co máš na prodej. Takže lovecké pušky. A tady co? Tady si asi necháme tu čínskou útočnou. Tohle ji prodáme. Tak. První balíčky, masa. Šrot jsem nechtěl prodat. Šrot si vemu. Ale tohle. Tak, co máš něco pro mě? Dobrého? Asi ne. Hej, s tím pak jeme. Tak jen oberem. Good hunting! Jdeme se ještě kouknout za tím doktorem. Jestli se mu nedoplní zásoby náhodou. Tak si doktor. For Christ's sake, you don't. Ne, jo, má steampacky, nice. Máme to všechno. Takže se nám budou hodit. You done? Tak, koukám se, jako máme zatěž, jo, 140, takže máme teďka 100 volných kilo. Což je dobře. Takže cestujeme zpátky a jdem teda do River City. No, vypadá to, že paní si oblekla moji helmu. To jsem jí prodal. Dneska to bude takové, většinou budu chodit. Moc asi se v příběhu nepohnem. A pak to je tady. Má na zadech Morning. raketomet. Hey there. Máš něco na prdej? Jo, nemá nic, ale na zadech má obří raketomet. Dobré, nechám tě tu. A půjdeme kousek dál. Ne, to asi tady přes ten most.
se ještě jak to je, ještě to je dost daleko. Vypadá to, že tu jsou nepřátelé. Jo, tady je ta, asi ta citadela. Vypadám to tu dva. A obejdem to teda kolem citadely, kde jsou vlastně je bratrstvo oceli. Tam se dáme vlastně až za pár dílů, jak se tam dostaneme v příběhu. Tak, objeveno citadela. Welcome. Prozatím si tady s nimi mluvit moc nebudem, protože by nám stejně nic neřekli, než ještě posadit do háje. Tady mají zajímavé turetky. Já tady to projdem, tady vypadá, že nějaké výbuchy ještě. Mají tady totiž, že oni tady vedou válku se supermutanty. Já tady pár vidíme. Budeme trošku pomoct. Ještě tady máme i nějaký boj v tomto díle. Masakr. Tak, to bychom měli. Jo. Právě proto jsem chtěl utéct od toho. Někdo tady po mě pěkně šije. Problém, že nikoho nevidím. Tak nevím, jestli tady někde, jestli to byli naši nebo to byli supermutanti. Jdeme si tady vylutit kamaráda. Pár nabojů jenom, nic moc. Si už vemu určitě akačkou, bude to taky jistější. Město pěkně na záda a jdeme. Tam se jedeme vlastně, tam ještě kousek, tam bude most. Měl by tam být most, který nás vlastně zavede přes řeku. Doufám teda, že tady bude most, že nebudu muset plát přes tu vodu. To jsme, aha. Tak tady moc není, akorát tady je vlastně loď do DLCčka jednoho. No nic, tak to jen teda přes vodu. Snad nás ta radiace nezabije, dokud se nedostaneme. Jsme to trošku obešli. Jo, tady je Jeffressův památník. Tam nás taky zavede jedna mise. Za nedlouho. Tak, to bychom měli. Jsme dostali se teda přes vodu.
Teďka tu 2. Už to je do Rivet City jenom kousek. No je dost důležité se tady dostat ze startu co nejdřív, protože na vás tam čeká ta bambulka inteligence. A když si vezmete, tak vám to zvyší inteligenci o 1, myslím, takže to se to vyplací. Většina hráčů třeba, když chce nějaký dobrý run, tak tam hned jde vlastně ze startu, vykašle se úplně na všechny questy a jde tam hned po to vlastně. Tady to obejdu. Je tady pár super mutantů, nechtěl bych se s nimi pustit do boje. A jo, a tam už můžete vdali vidět Rivet City. Protože si jste všimli. A jasně, vykašlu prozatím. Necháme to na příště. No a jsme tu teda. Tady už vidím jaké sochy. A tam už je značka Rivet City. Takže odsud by to mělo být celkem bezpečné. Jo, jsme tu. Kouknu, co tady mají nahoře. A tady je další bezdomovec, Carlos. Welcome to Rivet City. Please wait while the bridge extends. Jo, takže vypadá, že nás pustí dovnitř teda. Minimálně nám natáhlo most. Je to celkem dobře vymyšlené. Protože tohle je asi jediná cesta, která dovede dovnitř. Hold it right there. State your business in Rivet City. No, svatce. And who might your father be? Než tady přišel navštívit doktorku Lee. Dr. Lee, eh? Well, then I guess you'd have to ask Dr. Lee. Go on up then. She's probably in the science lab. Díky za pomoc. Carry on. Tak, dostali jsme se teda do Rivet City. Strážník nás pustil, takže je všechno v pořádku. A teďka musíme najít laboratoře. Tady je klinika, tam nechci. Science lab se jde dolů. Jo, tady myslím, jo, tady se jde do laboratoří. Hey. Hey, Všichni nás tady zdraví samozřejmě. Hello, mister. Tady Science lab doleva, jo, a tady. Tak, co tady bude chtít udělat je nejprve teda vzít tady tu bambulku. Ta tady leží na stole, to nás vyšší inteligenci. Look where you're Dr. going. Zimmer, we've been over this. Druhá věc, We don't že know si about your pokecáme s runaway- doktorkou Look, Leovou. this is a restricted area. I'm tired of It's you. My heavens, you look so much like... You're James's son, aren't you? What do you... Co ty děláš? Já chci vidět, že to jsem, my se známe. You were too young to remember, and I suppose James never spoke of me. Typical. I am Dr. Madison Lee. I worked with your parents many years ago. Now I run the science lab here in Rivet City. It was all I had left. When your mother died, your father decided to leave with you. He abandoned our work. We had no choice but to do the same. Jsem se najít svého otce. You mean you haven't? I assumed he sent you here. For that matter, aren't you supposed to be in a vault? James... Jo, mě mluvuje o mém otci. Your father is no longer here, and I'd appreciate it if you didn't use that tone with me. Mi je líto, můžeš mi říct, prosím, kde Your odešel? father insisted that we return to work on Project Purity. I tried telling him too much time has passed. There's no way it would work. Predictably, he refused to listen to me. He says he can prove it will work and headed off to the... I'm sorry, I don't know what else to tell you. Kde se ta stará laboratoř? It's in the old Jefferson Memorial Building, northwest of here.
Please, No, don't there's go not after professor. him. It was foolish of him to even think of... Já vůbec mi, kde je můj odešel. Povíš mi něco bližšího o mých rodičích. I suppose Mě so. zajímalo. I worked with them for several years until Matka zemřela. your mother died and your father decided it was time. What else do you want to know? Jaký tehdy byl můj otec? James? He was very driven, determined to change the world. Well, we all were. He was focused on two things, really. Making Project Purity work, and your mother. When she died, I think he gave up. I know he wanted to keep you safe. But it seems that he never really was able to get over the idea. I'm frankly shocked that he waited all this time and wants to try again. Na co prakticky nic nevím. Yes, your mother was... well, she was a good woman. It was a shame that she died. Proč matka zemřela? Co stalo? Complications from childbirth. None of us were expecting it. You have to understand, we were struggling with scavenged, derelict equipment. Jistě svět se Yes, well, Tak, provést se něčím jiným. Můžeš mi nějak pomoci? look, I don't want to be harsh, but I don't have the resources to support James's foolish endeavors or your Řešni si. I'm sorry, Bohužel. you understand, I have a... Tak, co tady máme ještě? Můžeš mi něco o sobě? Ne. Něco o laboratoři. Co tu děláš? This is the Rivet City Science Lab. It's taken many long years to put together, but we've done well for ourselves. Our work on portable fusion power and hydroponics are coming along quite nicely, if not quite... Tak co bychom si mohli ještě zeptat? Jo, o tom projektu. Project Purity, we called it. What do you want? No jakože to má pointu. It was simple, really. Fresh, clean water for everyone. Takže je Such čistá a voda simple pro všechny. idea, and yet so... The plan was to build a facility that could purify all the water in the tidal basin at once. No radiation, no muck, just clear water. It just turned out to be more difficult. Proč to nefungovalo? We had the basic principles down, we understood most of the science behind it, but the radiation and the small-scale tests were fine. But anytime we tried to test the process on a large... Maybe if we'd had more time, or better equipment. Proč jste na tom přestali pracovat? You happened. It wasn't just you. We had more problems than we could handle already, but your birth is what finally pushed it. Your father decided that you were more important than everything we'd been working for, and he left. He left all of us. Once he was gone, the Brotherhood decided we weren't worth their time anymore. Without their protection, we had to abandon the purifier. Takže bratrstvo chránilo ten projekt a potom co odešel náš otec, tak se vlastně to vykašlalo a taky odešlo. Co je to za místo tohle? Rivet City is one of the few bastions of civilization left in the land. We're working to rebuild our society. Tak to by bylo asi za všechno, co se vám tady řekne. I'm Janice Kaplinsky, James Chief Kaplinský, Botanist. hlavní What do you botanik. need? Má svého otce. I did see a man talking to Dr. Lee. She's already in a bad mood. You should probably just... Ne, takže tam neřekne nic. This lab is A pak dedicated to tady solving ještě real vlastně problems. doktor Zimmer. You there. What are you, some kind of lab assistant? No? Are you by any chance for... Dáš na to, o čem to přesně mluvíme. To the point. I like that. Well, as it turns out, I've misplaced some very... Jaký druh majetku? How do I put this in a... All you know of robots are those buckets of bolts, those Mr. Handshakers and whatnot. You see, in the Commonwealth, we've made artificial persons, synthetic humanoid, and occasionally they get confused. Takže se tohle. Nonsense! This is a machine we're talking about. Can you enslave a generator or a water pu... But let's get back to your mission. You are to find this missing android. I've tracked him to somewhere here in the capital wasteland.
He must have done something drastic, like facial surgery and a mind wipe, or else I would have found him by... It will be no easy task. He may not even realize he's an android. Don't upset him by talking with him. Just come get me immediately. I'll handle it. Vydáš mi, jak mají služby? Of course. I have at my disposal advanced tech. I'd be willing to share some of it with you. Just think, you'll be the envy of all your... Jistě, pokus mít Vandra vypadrat. Excellent. Locate my android and you... Here, listen to this message he sent me. He's mocking me. I swear. Potřebuji proniknout do toho, na čem dělám. Co je ten Forget Android? everything you know about robots. Those buckets are mere children's toys. Androids have fake skin and blood and are programmed to simulate human behavior, like breathing. They can even eat. Nějaké napady, jak ho najít? Like I said, I suspect he's had facial reconstruction and possibly even a... Search the offices of doctors or techies for android information. If he's come into contact with these people, there may be records. Start with Dr. Preston. He lives on this leaky boat. See if he knows anything. Now, if you'll excuse me, I'm busy trying to ignore my surroundings. Takže máme se promluvit tady s doktorem Prestonem. Protože potřeba novou paměť a obličej. Maybe he didn't exactly wander off. Maybe he fled. It's possible my android sought to forget his previous life. Wipe away all memory, all guilt. So no, he may not be just an ordinary robot, but he's certainly not human. No matter how badly... Proč by se android cítil vinen? By God, you're as annoying as you are clever. Very well. I'll tell you what you want to know. The duty of this particular unit was the hunting and capturing of other escape. It's one of the side effects of having such an advanced AI. Machines start to think for themselves, fool themselves into believing they have... And so, this particular android may have believed he'd done something... Dobré, už musím jít. Tak, Yes? to bylo teda všechno. Yes? A tím pádem vlastně, co máme teďka za úkol, myslím, že jo, takže máme jít se podívat tady do toho památníku a zjistit něco o tom vašem otci. No já si myslím, že to by bylo pro tento díl stačilo, takže já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, to dejte like, pokud ještě nemáte, to dejte odběr. Určitě video sdělejte svými přáteli. No a pro tento díl už čus.